Tak začínáme tady náš výlet, jdeme na hrad Kašperk. Tam. Je to 886 metrů nad mořem, je to nejvýš položený hrad královský v Čechách a založil ho Karel IV. Jdeme. Dneska se mi nechtělo na prostě takovýhle výlet, kde chodí hodně lidí, ale třeba jenom na procházku normální do lesa, kde moc lidí nechodí. Tuhle tu prohlídku zřícenin jsem vymyslela já. A tady všude chodějí lidi, jak zde můžete vidět. Mám housenku. Já ji našla. Pozor jako. Tak konečně se blížíme ke Kašperku, ušli jsme velkou túru, už asi 800 metrů. A děti jsou úplně vyřízený, těší se na jídlo. Super. Takže jsme došli ke hradu Kašperk. Ušli jsme skoro celý jeden kilometr, slovy jeden. Došli jsme sem a holky jsou úplně vyřízený a jediné, co se těší, je jídlo. My jsme prostě dobrý. Takže jsme na hradu Kašperk a o tom, co mamka řekla, je úplně všechno pravda. Tenhle plot je elektrický a já vám to ukážu. Čerstvení. Na hrad to máme daleko, ještě asi 300 metrů, už to nemůžeme vidět. Fak? Kilometrů. Kilometrů, no, to je do Košic. A hle, tu Kašperk. Tak já to řeknu ještě jednou, ať si můžeš vybrat. A hle, tu Kašperk. Takhle mi to jde na chůra. Dneska je jako 1. října a tohle tady dneska máme.